Pecka, ne? Na té lanovce tady. Dost to tu valí. To je sedačka, kokot. To je, mu říkám, správná sedačka. Super šnébl. Pojď se přidat. Je to tu dost fresh. To podpíčím. Fresh to není, lebo... Ale bacha, už toho když dědem. Přibral se, je to dost Zaklop. těsné. Ale to je těsné. Bacha na hlavu. A nohy. Já jsem nevlezu. Jak to, že ne? Dobrý. No, pohodička. Pecka, ne? Pecka. Počkáme chvíli, za chvilku budeme nahoře. Dobrý efekt. Lavinový je. Lavinový defekt. Myslíš, že když se to urve, že to jako pojede, vole, že to má lyže pod náma, že pojede pič. Pojedeme hodně, ale nemali jsme Zatáče doprava. Nemali jsme ty blagdy výzvy, mohli jít na nich. To je pecka, ne? Dobre. Máko, ty brzdíš, já budu, když doleva tahám já. Já doprava. A když doprava, jo? A já budem přibrzděvat před dropíkem. Před dropíkem, stop. Utečí na nás Marťani! Ona zasype. No doufám, že ho vyhodí, no pičo.